Vítejte u televizních obrazovek. Právě začíná Karvinský expres. V tomto vydání se zastavíme na obchodně podnikatelské fakultě a také nahlédneme do základní umělecké školy, kde se radují z krásného a hodnotného daru. Tak se dívejte až do konce. Primátor Karviné přijal na radnici mladé úspěšné boxery společně s jejich trenérem Romanem Nevrlou, aby jim poblahopřál k mezinárodnímu úspěchu. Dva čerství mistři České republiky v boxu, kadeti Josef Slepčík a Ladislav Plachetka, zabojovali i o ještě cennější medaile, a to na mistrovství Evropy, konaném v prosinci v bulharské Sofii. Zaslouženou a těžce vybojovanou bronzovou medaili přivezl domů do Karviné Josef Slepčík. Jsem za to určitě rád, protože jsem netušil, že budu mít to třetí místo. První zápas jsem měl se Srbem, ten byl těžký soupeř, ale musel jsem to zvládnout, vyhrál jsem, myslím, 4-3 na body. Druhý zápas jsem měl s Chorvatem, nějak se mi zlepšila fyzička, měl jsem štěstí, vyhrál jsem 4-0 na body. A semifinále jsem měl s Rusem, který jsem prohrál a byl prostě lepší. Musíme si uvědomit, že Ukrajina a Rusko jsou pořád boxerská a jiná sportovní velmoc, což se projevilo především v tom, že, nebo mimo jiné i v tom, že ve finále bylo 19 Rusů a 9 Ukrajinců. Z čehož plyne, že se utkávali i mezi sebou. Kromě bronzové medaile vybojované Josefem Slepčíkem putovala do Moravskoslezského kraje i medaile stříbrná zásluhou Davida Poláka z Havířova. Ladislav Plachetka skončil těsně před branami semifinále. Ladia Plachetka bohužel narazil na silného Litevce. V prvním kole prohrál, druhém začal rozjíždět a přidávat tempo a ve třetím ho zbil Litevec. Dvakrát krvácel, tak jsem nějak zdravě předpokládal, že by to mohl zastavit lékař, což se nestalo, takže přijel bez medaile, ale oba dva vzorně reprezentovali Českou republiku, potažmo Karvinu. Zápas jsem prohrál hlavně kvůli toho, protože jsem pokazil vlastně to první kolo. A na tom nejvíc záleží. No. Já už se těším, až už bude další Evropa, určitě. Za reprezentaci města boxerům osobně poděkoval primátor města. Já jsem samozřejmě vždycky rád, když o Karvině se někde dobře mluví, a to je obrovský úspěch našich boxerů, takže jsem rád, že jsem je mohl přijat, že jsem jim mohl popřát, poděkovat za reprezentaci města. A jenom jim přát, ať ty medaile ještě nám tady vozí nějaké další. Pro oddíl boxu, to je Baník Karviná, který vychoval nespočet mistrů republiky, je to v pořadí druhá bronzová medaile z mistrovství Evropy. Obchodně podnikatelská fakulta připravuje pro své potenciální zájemce o výuku video s propagací této školy, které bude sloužit jako alternativa dne otevřených dveří. Žáci středních škol se tak v této nelehké době mohou seznámit se školou alespoň online. Obchodně podnikatelská fakulta v Karviné se přizpůsobila situaci, kdy nelze pořádat hromadné akce, a posunula tradiční den otevřených dveří do online světa. Budeme se snažit v tomto prostoru všem studentům, zájemcům o studium na naší fakultě představit jak studijní programy, tak i další příležitosti, které během studia mohou využít. Samozřejmě i naše krásné prostory, které máme zrekonstruovány a které stále čekají na naše nové studenty. Výsledkem bude napůl živé studio, napůl bude vysílat přetočené videošoty. Bude studentům ukazovat skutečné zaměstnance, pedagogy, studenty naší fakulty, takže my jsme se převtělili do herců, do moderátorů, do novinářů a věříme, že to všechno dobře dopadne. Všechno to budeme natáčet v našich prostorách, naší technikou a tak podobně. Mezi realizátory a tvůrce videa patří i student třetího ročníku Jiří Kajzler. Mou úlohou na dnech otevřených dveří je obecně natáčení videí, mám za úkol i postprodukci, takže obecně se snažím zaštítit celou univerzitu. Netradiční den otevřených dveří online na internetu pořádá obchodně podnikatelská fakulta 26. ledna v dopoledních hodinách. Čas bude ještě upřesněn. Záznam bude následně dostupný na internetových stránkách i na sociálních sítích. K dispozici budou i elektronické přihlášky. Základní umělecká škola Bedřicha Smetany se raduje z dalšího velkého úspěchu. Manželé Komárkovi se rozhodli prostřednictvím nadace Karel Komárek Family Foundation věnovat jeden z 11 klavírů právě této škole. Podívejte se na reportáž. Ve zkušebně Permoníku na základní umělecké škole stojí tento nový krasavec. Jde o jeden z 11 klavírů, které Čína odmítla a které pak byly darovány vybraným základním uměleckým školám. Nadace pana Karla Komárka s názvem Karel Komárek Family Foundation se toho ujala a tyto klavíry odkoupila. A následně se tato nadace rozhodla všechny tyto klavíry darovat
českým uměleckým školám. O tento hodnotný dar projevilo zájem 152 základních uměleckých škol. Školy musely splnit dané podmínky, z nich pak komise vybrala 11. Karvinská byla jednou z nich. Jsme za to samozřejmě velmi rádi, protože nový klavír, to je jako nové dítě. A klavír vydrží mnoho desítek let. Klavír se ještě v ten stejný den, co dorazil do základní umělecké školy, rozezněl. Doprovázel dua a tria členů Permoníku při komorním krátkém koncertu pro média i pro vedení Permoníku. Usedli za něj klavírista Jakub Šotkovský a Jan Edvard Strump. Jsme zjistili, že teda mechanicky je určitě skvělý. Bude potřeba rozehrát ten klavír, aby trošku nabral na zvuku. Určitě asi přijdou i nějaké lazení. Zní podle mě o moc líp než to křídlo, které bylo předtím. Tón je jakože docela jemný, jak na pianino, takže je to fakt dobré a líbí se mi to. Ve chvíli, kdy se najdou tak velkorysí donátoři, jako je nadace Komárku, tak je to fakt vzácnost a moc si toho vážíme, protože ty karvinské děti, nebo děti všeobecně, samozřejmě si to zaslouží, protože jsme přesvědčeni, že hudba a její provozování vytvářejí daleko širší návyky, než je ten návyk hudební. Ten je jakoby druhořadý, ale prvořadý je, že se naučí pracovat systematicky, přemýšlet o věci, což se jim do života velmi hodí. A bez klavíru to nejde. Při slavnostní premiéře klavíru si zaspívali tři komorní uskupení. Slyšeli jsme jedno chlapecké duo ve složení Jakub Seriš a Jiří Semančík. Pak jsme slyšeli úplně první vystoupení nově vzniklého komorního tria Gabriela Bártová, Tereska Serišová a Rozárka Sobotková. A nakonec zaspívalo už zkušené trio, loňský držitel Stonavské Barborky, trio ve složení Dominika Stonová, Eliška Hubačková a Michaela Píšťeláková, všichni ze třídy paní Evy Scheinerové. Stonavská Barborka se letos konala výjimečně kvůli opatření online prostřednictvím nahrávek. Všechny naše komořiny byly velice krásně hodnoceny. Byly tam zastoupeni ještě další tři. Výborné hodnocení na Stonavské Barborce není zdaleka jediným úspěšným počinem Permoníku, a to i přesto, že kultura měla v letošním roce velmi omezené možnosti. Samozřejmě pro nás nejdůležitější je, aby se vůbec zpívalo, takže naštěstí jsme letní soustředění bez jakýchkoliv problémů. Přípravný sbor Permoník stihl vystoupit zase vyloženě na hraně 30. srpna na cenách Jantar, což je velká kulturní událost a pro nás je nesmírnou ctí, že zaprvé, že jsme byli první nositelé v té umělecké hudbě, ale hlavně, že jsme už opakovaně zváni, jako vlastně už nás nazývají rezidenčním sborem a zpíváme tam s těmi nejlepšími, kteří jsou odměňováni, tak to je nesmírná čest. Od podzimu funguje Permoník v malých skupinkách, ale i tak v době vánoční přichází pro fanoušky, posluchače a příznivce s dobrou zprávou. Unie českých pěveckých sborů vyhlásila takovou aktivitu online koncert sborový a my se na něho připravujeme. Natočili jsme Zdravici a koledu, tu už v sociálních sítích mohou naši fanoušci shlédnout a ten koncert se připravuje. No a to, co je k tomu koncertu důležité, je to, že jsme vlastně od této unie získali cenu Sbor roku, což je samozřejmě velké vyznamenání a Permoník, která za 55 let ještě sborem roku nikdy nebyl. Pokud vás zvolí ti ostatní a řeknou, hele, vy jste z nás nejlepší, asi není většího vyznamenání. A zároveň teda k tomu dostala Martina Juriková ocenění pro sbormistryni. Permoník také připravil a spolu s dalšími interprety z Moravskoslezského kraje natočil velmi úspěšnou píseň pro projekt Celé Česko čte dětem. Poslední aktivitou Permoníku je jeden vánoční dárek. Klip se zpěvačkou Kači nazvaný Těšíme se na Vánoce. Uvidíte ho i u nás v Karvinském expresu 22. prosince. Z Karviné je to vše, děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou s vámi opět v úterý.